Už mě nebaví se schovávat. Přijel jsem do tohodle města, abych toho borce konečně dostal do úzkých. Vím, že tu někde je, cítím ho. Dneska to nebudu já, kdo se bojí. Dneska budu lovit já. Hele, v tomhle městě mají dokonce i zmrzlinu. Po tom všem utíkání si fakt zasloužím jeden kopeček. Cože? Kdo to sakra je? Cože? Vždy tam stál? Lidi viděli z toho taky, že jo? Kam mohl rychle zmizet? Lidi, já se klepu, viděli z toho taky, že jo? Musím zjistit, jestli tu po něm něco nezůstalo. OK, projdeme to tu. Půjdeme touhle uličkou. Co to tam je? Páni, koukejte na to, co to je za místo. Ten chrám vypadá jako z jiného světa. Že by ten borec směroval právě sem? Co ode mě chceš? Počkat, co to je? Labuť? V tomhle městě jsou fakt šílený věci. Ale víte co? Tohle je moje šance. Ta labuť mě musí dostat do chrámu. Koukejte, jak se ten chrám blíží. Jsem tu. Koukneme se, co tu je. Asi to tu trochu prohledám. Nic tu není. Mám pocit, že se nemůžu pohnout. Jako by mě ty stěny sledovaly. Tohle je jenom začátek. Příště si tě najdu.